Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme escape, kde budeme utíkat od krásného zubeře. Myslím si, že takovýhle zubeře bysme chtěli všichni. My na ní můžeme kliknout. Ne, nemůžeme. Dáme si easy, jasně. Máme tady nějakou kacenku, jasný, zavře se tam a budeme uvězněný. Jo, stále mám svůj starý skin, i když ne až tak už starý, jenom vlasy a křídla. Melisa. Dobrý, tak tady budeme asi pravděpodobně skládat kostky. Můžete tady mít nejrychlejší čas, je 13 minut, ok, možná to zvládneme, možná to zvládneme i rychlejš, no, bylo by to dobrý. Náš doktor teda momentálně celkem velký pupkáč, jako jo, musí se nechat, tak velice krásně chrápe. Divně chrápe, jak nějaký šmůla nebo něco takového, bych to asi přirovnala k tomu, nevím. A myslím, že tady jste, ježišiho, Venda je nějaký rychlej, mě to celkem trvá, sorry Vendo. Maky si dneska vykecává jenom. Celku jo, ale já si myslím, že to je dobře, asi mi to chybělo. A snažíme se teda dostat do ventilačky, utíkáme a tady se rozhodně propadneme. Ne, tak ne. Dobře je to. Já jsem čekala, že se propadneme nebo něco takového, by bylo taky zajímavý, dobře. Propadli jsme se až teďka. Opět jsme v naší krásné ventilačce, ta nesmí chybět, že jo? To je pravda. Tady teda mačkáme tlačítko, je jasný, budeme tady lítat. Já si tady počkám, ono to zrovna jako tip-top to je. No já jsem právě na tom chcípnul, že jsem úplně na tom tip-top přesně tam spadl. Já jsem se teďka spadla taky, jak tam máme jako doletět? Já no nevím. Právě to já nevím. Ježíš, má teďka to bylo fakt jako... No, jsem tam, je to dobrý. Já jsem umřela pak na tom druhém, dobrý, tak i mě to asi bude trvat, prostě. U toho posledního jsem chcípnul zase, ježíš, no tak to je kravina. Prostě držím jenom dvojitý V a jo, skoč fakt daleko a drž jenom dvojitý V, já jsem se vždycky snažila jako, ještě tam jako na tom zůstat trošku chvilku nebo něco takového. Ne, prostě držte dvojitý V a běžte, co to je. Jasně, no. Jo, my můžeme jít jako tudy, anebo... Proč můžeme jít tudy? Já nevím, co tam můžeš, nebo tam. Co, v čem je problém? Já nevím, tady jsou jako dvě cesty. Někdo tady jde dobrý, tak doprava asi ne, tak mám jít prostě rovně, chápu. Melisa nám to tady, teda, sakra, nám to tady ukázal a tak jdeme zpátky sem. Dobrý. Starší mě matne ten skin, sorry. Ale zvášeneme tady to tlačítko, jo, to je jakoby výtah. Jo, dobrý, už jsem se řekla, že se to jako nevrátí, že jsem to jako třeba nestihla nebo něco takového. Dobrý, tak jedeme sem, nebo jo, nemohli jste tam nic vzít, dobrý, už jsem se bála, že jsem o něco přišla, díky bohu, že třeba by bylo dobrý, kdybychom tady sbírali zoubky nebo něco takového. Zubní kartáčky. Ne, třeba zoubky, zubní kartáček, pupkáč nás tady chce nahánět, okej. Okay. Něco se rozbilo, znělo to jako sklo, ale dobře, žádný tlačítko mačkat nemusíme, musím tady na schody, typu, že na schody za nám, ježiš, bude něco. No. Rychlej. Dostal tě? A má jako takovou jako pusu na stranu, no, já to nemám, ale hodně lidí to má. Můžeš jít na tu druhou stranu, by se mi líbilo, kdyby jsi šel na tu druhou stranu. Proč musíš být na tý pravý krása. Vidíte, já si to jako nechám takhle, aby šel tam. A teďka to bude mít trošku delší cestu ke mně dojít a půjdem dál. Vrátím se zpátky k té puse. Někteří lidi mluví jakoby s tou pusou na stranu. Ne, že by to bylo něco špatného, to určitě ne, ale je to v celku zajímavý. Nebo se usmívají. Ty voga, už myslím, že tady bylo nějaký tlačítko. Mě furt zabíjí. Bože můj. Ano, Vendo. Já jsem to zvládla. Jsem Bůh. Ne. Bůh, nevím čeho. A ježišpana, tady máme dokonce jinýho zubaře, trošku staršího. Ježiš, tohle je fakt už retardovaný. A má tady jako chudáka kluka, očividně, a jako očividně jako fakt brečí a bolí to jako, trošku to je právě jako dentální hygiena, jo, tam bych se ani nedivila, ono to je v celku nepříjemný. Běž už! Ježiši, nečekala bych, že by Vendovi něco takovýhle strašně tak jednoduchýho dávala takový. A co je na tom jednoduchý, když on instantně jde hned prostě jenom přímo proti mně, jako proti ksichtu. To prostě nejde ani se tomu vyhnout, co to je za blbost. Víš to, že chodí z jedné strany na druhou, tak si ho nech jít, aby ale šel on na nechodí, on já přímo jdu, já jako jdu ze strany, abych se mu jak vyhnul. A on hned jde přímo na mě, já nevím, jak se mu vyhnout. To je blbost. Ne. Já si jdu dát Roblox. Jdu si dát Robux a jdu si prostě koupit skip, protože to fakt nemá smysl. Dobrá, myslím si, že když jsme jednou hráli nějaký takovýhle oby ohledně zubaře, tak jsem si myslím, že
ptala na to, jaký máte zubní kartáček. Takže ráda bych se zeptala znova, jaký máte zubní kartáček. Já mám dva, jeden tady nahoře, ten upřímně nevím, jakou má barvu. Fakt nevím. A ten spodní má růžovou, ale tady nahoře fakt nevím, jakou má zubní barvu, jakou má prostě barvu kartáček. Ty máš taky zubní barvu. Zubní barvu. Takže mi napište do komentářů, jakou barvu má váš kartáček. A tady můj vydružit. Nemá žádnou. Vente má jeden tmavej a druhý modrej, je to možný, nejsem si jistá. Já nemám. Co jsme? Nepoužívám. Jo, tady můžeme teda respond, to dělat nebudeme. Jdeme tady dál, máme tady teda, počkat, to se tady musíme podívat ze strany, tady to nevidím. Jo, my tím směrem půjdeme, tak dobrý, nemusíme si kujet. Máme tady dost divný, já nevím, co to je, to jako, to podle mě mají být asi jako stoličky, ale jako stolička to nevypadá. Joha, to je nějaký pacient, který má totálně vypadaný, jak nahoře, tak i dole suby, dobře? A brečí, očividně, jo, rozhodně brečí. Hele, já jsem tě doběh. No, to je dobře, ne? Nakonec jsem mu toho zubaře teda dal, jo, nakonec jsem si ty robuxy ani nedal. O, to vidíš, tak to zvládnul. My jdeme teda, neříkejte mi, že jdeme do pusy toho, jo, my jdeme. Chudákovi dítěti do pusy? To je divný, ne? Proč nás nějaký dítě jí? Sakra. Ježiši Maria, ale z téhle strany ty zuby má jako dobrý, což je divný. Je. Já nevím, ale očividně takhle tu trubici má pěkně zarostlou a ne, že ne, ale nic radši nad tím nebudeme přemýšlet. Radši ne. Tady teda prohlasem tudy. Jo, dokonce tady máme i zuby, který snědl nějaký maso a dokonce... Ruku. To, neříkejte mi, že to jsou oči a zub, ruka, dobře, zubní kartáček dokonce, to by spíš měl ne, že jíst, ale chápeme se. Dobrý, a tady teda jdeme po nějakém tom jeho setrupu. Trupu? Já nevím, co to je, no tak jsou to žebra, že tady máš žebra jakoby udělaný. Jako kostičky, tak, no. No, že... Čišma, ale všimli jste si, že my jdeme vlastně jako ze spoda nahoru, že on má hlavu dole a my jdeme Jo, je to tady, divný. To je divný, ne? Jakože hlava, pak má vlastně tělo teprve. To je kravina. Jo, je to takový... Kurňa! Ne! Co to je za blbost tohle? No, konečně. No prčic. Ne, ještě mě chybí dvě kostičky, tak už zase tři. Jo, musím a to bylo super. Musím si na nervy tady otevřít bramburky. Ježíš, to snad ne. No takže... Hej, to by bylo hustý, nechcete zkusit někdo nakreslit tohohle toho týpka, jak asi teoreticky vypadá podle tahle těch escapeů, protože ono to musí být fakt jako strašně divný, jakože... Prosím, nikdo to nemalujte, děkuju. Divná splacadina. Vypadá to fakt, no ne, radši no, ne. Myslím si, že co z toho by vzniklo, tak by vypadalo fakt divně. A opět se dostáváme, okej, okay. Takže vlastně od srdce, máme už tady čokoládu. No, čokoládu. Já furt, že co z tebe vypadne. Moje postavička zrovna. No, čokoládová? To ne, ale ty vego, on fakt tady má ukázaný, jako vyobrazený zadek. To je fakt divný. A máme tady speedrun, takže tady si musíme vzít... Vlastně speedrun, abych nezapomněla. Musíme si vzít tady nějakou limču a už můžu tady běhat, jo. Super. Hlavně chci říct, hlavně nechcípni. A co já udělám? Cípnu. Cípnu? Je, máme tady zase toho zub. Vážně mě snědla protéza. Cože, to se musí mít znova. Jak uvidíš. Snědla protéza. Tam je protéza pak a já jsem do ní jakoby, než jsem se zastavila, tak jsem do ní jako vlítla a ona mě tak trochu snidla. Protéza, prosím, která by měla být mrtvá. Ale jinak chudák ten kluk, jak tam trpí u toho zubaře. Chudák ten kluk, jako trpěl jsem někdy takhle jako hodně u zubaře, já asi pravděpodobně ne, ale tenhle ten rok mě zase v zimě čekají stoličky na vytáhnutí moudráci, takže se vůbec na to netěším, ale dobrý. Poprvé jsem to zvládla, zvládnu to i teďka. A tady jdeme teda po trubkách, jež? Po trubkách, které jsou rozbitý, že? Ježiš, to musí mít až odsáď, si děláte srandu, to je v celku dlouho, proč tam není nějaký checkpoint, sakra. Už chápu, proč ten escape, tam kluci měli jako třeba 13 minut nebo něco takového, protože rozhodně chcípali tady na tomhletom. Tak dobrý, jdeme zpátky sem. Je dobrý, že ta stejná scéna je tam vlastně ukázaná po druhý a my si aspoň můžeme jakoby v celku projít. Krása a vlastně kam to zase vlezem? Hop. Tady už nemusím skákat, doufám. My jsme malí jak v Groundedu.
Pravda. Pravda. Tak. Co si, neříkám, že jsi chcípla. Já jsem spadla. Maky! Proč tady není záchranný lano nebo něco takové? Máš tě to znova mocát. Zní pizzu. Já tak za já, sebe taky. Já si radši na to dám teda bramburek. Ježišmara, nežer tam něco, máš mě podporovat a ne, že mi tady děláš chutě s nějakýma ne. Máme to krása, jdeme ven do. Jdeme no. Do ventilačky, konečně. Jdeme doleva nebo doprava, jdeme doprava. Tady nakoukneme, tam je černá. Co je na druhé straně? Víš co, jako bych nechtěl. Červená. A, červená, tady jdu sem. Červená, krása. Mám. Oni vyrábějí zuby? Teďka jsem to chtěla říct. Ne, oni to je drtička na zuby. Jo, aha, no ale tak to je jako zase dobrý, že jako prostě vědí, co s těma zubama mají. No, dobře. Yeah. A jen třeba z toho něco vyrábí, že třeba nějaký prášek, pudr nebo něco takovýho. Pudr? Jako dáváš si zubní pudr? Třeba z mléčných zubů, že jo? Ono jako zub rozdrtit je velice těžké, ale i tak třeba možný by to bylo jako. Podle mě nás tady bude nahánět, je takový, jo. Jdu doprava, protože nevím kam máme jít. Jo, to je prostě. Jdeme za Melisou. Jasně, jdeme za Melisou. A tady prostě jako, kam máme jít. To je světlo. Jo, hele. Jo, fakt? Jo. Ty jo, dobře, vej. To spíš já ne, já jsem to našel. Ne, žádný takový. Je, bazooka. Bazooka. Nemůžu už vymyslet nějakou jinou zbraň, která by jako byla, já nevím, lepší a granáty, nebo je, tady musíme to. Ježiš, to musíme říct. Ty zuby! Ty zuby, ale oni jsou extrémně, jako ty větší jsou. Ježiš, no tak to je blbý. Malý prostor na to, jak oni chodí furt. Chápeme no to teda, se, jako, že to je šílený. Malý prostor ne? A jdou. Já jsem dobrý. Umřela. To fakt. Jo, já jsem umřela, mě třikrát hitnul ten veliký, že jo. Yeah. Pak malý prostor na to, jak prostě tady musíte zabíjet. A oni jsou celkem i rychlí a teďka mi jako žádný nebude padat, nebo jak to mám chápat? Asi ne, se to seklo. Ne, jako fakt, ale on žádný nepadá. Jak mám teďka vyhrát? Prosím. Jak mám vyhrát? Prostě, můžu jít do toho exitu? Ne, nemůžu jít. Dobrý, tak já se si resetnu. Co to prdel? No tak se resetnu, že jo? Jako měli by to upravit, jo, tohle by se jako rozhodně jako dělat vůbec, to jestli to bude zaseklý i teďka, tak já to vlastně. No, máme to krásně seklý, já se teda nakonec nedostanu, Bendo, já doufám, že tam je něco strašně skvělýho, ale. No je, právě že je, máš tady, můžeš tady jezdit s autíčkem. Dobrý, tak to není nic moc hrozný, a už je to konec? Jo, vidím, ale vidím jenom tebe, ne to autíčko, ale že nevím, že nezniš, no. Tak dej skip, ježišmarja. 45 Robuxu, jsem zblázdili, ne? Vy to jenom no dobrá. Joha, tady ještě můžeš jezdit. To říkám. Joha, tak to nebyl konec, já myslím, že to je konec. Tak máme dramatickou hudbu tady z bose. Musí se nechat, že je celku dobrá, jestli teďka tam to autíčko nebude, tak mi je. Ty jsi umřela? Já jsem umřela, už asi na třetím skoku. Aha, já ale musím tě říct, se, že já taky, a Melissa předtím umřela asi pětkrát, ale dobře. Jo, okej. Já jako upřímně si říkám, že ta dramatická hudba by byla dobrá jako obecně k tomu celému obíčku. Jo. Jako jo, jako musíš se nechat, že fakt je to dobrý poslouchat. Ani nevím, co to je za skvrny, asi se toho nemůžeme dotknout a začíná. Máme tady teda, ježišmarja, a tady máme začátek, jasný, okej, tak zvládli jsme to. Je divný, že to je zubař a vlastně tady jsou takový ťapky, jako kdyby to byl veterinář, ale okej, tady jsou další hry, dobře, to jsme hráli, to není moc nový, to už je starý. Dobrý, já bych to tady ukončila, menší fail tam byl, ale co se dá dělat, bohužel nějaký rekord jsme taky nepokořili, ale řekla bych, že na té tabulce budeme. Budete to mít v popisku videjka, my se uvidíme u dalšího videjka a to bude asi vše. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.